Buďte přivítáni příznivci rockové a metalové hudby u dalšího videa na Gunstově hudebním koutku. Dneska bych si chtěl rozbalit tady takhle ten živák od skupiny Skid Row a samozřejmě bych ho rád i zhodnotil. A také bych vám rád sdělil můj názor na jejich desky, ne teda na všechny, vlastně jenom můžu říct vlastně jenom na 3, protože jich dost ještě jakoby nějak moc neposlouchám zatím, možná ani v nejbližší době ani nebudu, jo, takže zkrátka prostě si ještě i zhodnotíme při té příležitosti, si ještě zhodnotíme teda i jejich fošničky takhle, jo, takže jdeme na to, dáme si takhle po další době zase rozbalvačku. Nevím, jestli vás to bude zajímat, jo, ale zkrátka říkal jsem si, že bych zase mohl dát rozbalovačku menší, zase krásně na profíka, že jo, jenom jednou rukou nahrávat a druhou rozbalovat, ještě to tam s ničím, no jo, to je zase ono. Každopádně můžu teda říct si, než to tady rozbalím, což se nebude tak dlouho trvat, tak Skid Row byla na konci 80. letech jako hodně oblíbená glam heavy metalová skupina, která právě vlastně svým způsobem dokázala ještě tak trošku oddálit tu smrt, když to řeknu takhle, tu smrt toho žánru, protože v těch 90kách, že jak přicházela Nirvana a ostatní, tak ten glam jako by šel hodně stranou. A oni právě, že ještě vydali jejich první desku v 89. tak dokázali jako udělat ještě dost velký poprask. Hlavně asi taky, co si budeme, hlavně taky asi díky zpěvákovi Sebastianovi Bachovi. No a ještě jim to vydrželo i v 91. No jim to vydrželo. Hlavně jako mluvím hlavně o té prodejnosti a taky návštěvnosti, no. Kdy vydali ještě desku Slave to Grind, na který si pak ještě o ní popovídáme. Nicméně tak, máme tady konečně živák, to je Live in London. Jedná se vlastně o takový rozlučkový živák právě s teď už bohužel minulým zpěvákem, který byl Eric Grönwald, který tam působil vlastně od roku 2022, kde i vydali i desku, jako fakt skvělou desku, k tomu se taky dostaneme. A vlastně 2024 v podstatě nějak na začátku tohoto roku, myslím si, že právě musel už skupinu opustit, protože zdravotní potíže mu nedovolili mít takový zápřah. On samozřejmě už předtím jako fungoval v skupinách, teď nevím přesně, jak se jmenovala ta skupina, myslím, že možná Heat, nevím, jo, je to ten. Je to prostě taky celkem dost známá, myslím, že taky jako hard rock, glam, něco jako skupina, já jsem ji ani neposlouchal. Takže jako zkrátka už jako prostě měl s tím zkušenosti jako s živým hraním a takhle. Ale prostě ty Skid Row, byť jako už dávno nejsou na vrcholu, tak ale furt jsou žádaný, furt někde jako hrajou a prostě už mu to zdraví úplně nevzalo. No, takže tady to je prostě taková rozlučka s ním. Nevím, jestli to je nahraný jako třeba z minulého roku, nebo právě na začátku tohoto roku, ale každopádně je tady to asi i napsaný, ne, možná? No, to je jedno. Prostě tam je nějaký příběh k tomu. A nevím právě, jo, přemýšlím, jestli to je teda 2023 jako za záznam, a nebo to ještě právě z tohoto roku, což by bylo pěkný, kdyby to bylo jakoby co nejnovější, že jo. A jako musím říct, že to je fakt jako strašná škoda, že musel Eric odejít, protože to s ním mělo fakt zase velký koule a hodně, nevím, jestli to byl účel, ale jako hodně dokázal zpívat právě jako ten Sebastian, někdy i líp, jo, jakože fakt určitě líp. A k tomu se pak dostaneme, až budu hodnotit tu vlastně jejich poslední desku, právě i tu první s ním. Jo, takže tady to takhle máme to. Jo, počítej, že to je, aha, takže to je jeden z prvních vystoupení, protože tady máme napsaný oktober 24 2022, tudíž to je teda záznam už přibližně 2 roky starý, no, tak to je teda jako trošičku zklamání, jo, já nevím přesně v jaké formě byl na začátku, jako ten Eric, když s ním začal, tak nevím, jak se to změnilo, jo, jestli mělo to nasazení furt stejný i teďka v těch posledních dnech, anebo právě už tam byl takový, jako trošku bez šťávy, jo, tak nevím, že já jsem z tohle samozřejmě viděl už nějaké ukázky, které jakoby sami oni dávali na jejich účet na YouTube a tam jako bylo to hodně živý, jo, takže to je otázka, no, jestli oni chtěli zaznamenat prostě živák, který právě byl na začátku, no, kdy to mělo ty největší koule. Jo, jak říkám, já možná to mělo i nejlepší koule i teďka, když ještě hráli naposledy, jo, já fakt nevím, jo, ale asi už tak nemohl dovádět, no, si myslím, když mu to zdraví prostě nedovolilo. Každopádně tady můžeme teda vidět, jak jsme tady viděli, no, nějaký ty k tomu popisky, teda takhle, a pak i tady ty fotky z toho živáku přímo. No a každopádně teda jsem zapomněl říct si, a to už asi mohli vidět, že se teda jedná o CDčko, zároveň o DVDčko, měl by to být záznam úplně celý, ale teda na narvo nevadí. Měl by to být záznam úplně stejný,
a na tom CDčku taky na DVDčku, no, že to jakoby není, jak občas se to dělá, že prostě kvůli tomu, že to je moc dlouhý, tak prostě na DVDčku bývají, že jo, třeba o 2-3 skladby víc a na tom CDčku je pak míň. A tady by to mělo být všechno stejný. Ještě mě zajímalo, jestli tam třeba na tom DVDčku něco nedali, nějaký jako dokument nebo něco navíc prostě, jestli tam je jenom jako živák, obyčejný, no, v vozovkách obyčejný, jo, prostě jenom živák. To je něco zajímavé, ještě jako tady k tomu nic není napsaný, takže to asi bude prostě jen vyloženě fakt živák, bez ničeho navíc, no. Že tomu dali třeba klipy, jak se to občas dělá, nebo právě nějaký rozhovory a takhle, že jo, což by mi bylo stejně, kdybych k tomu stejně nerozuměl. Je to každopádně takhle napsaný, ale no, vypadá to, že to bude prostě čistě a jednoduše ten živák. Musím taky říci, a teď si nejsem úplně jist, ale myslím, že to tak je, že to je vlastně jejich úplně první živák, jako který vyšel takhle prostě v krabičce. Jo, no, teď se bavíme samozřejmě o Digipacku, že jo, o tom papírovo-plastový krabičce, no. Každopádně líbí se mi to zpracování, jo. Samozřejmě mohlo by to být třeba trošku udělané jako speciálně, že by třeba ten Skid Row tady byl takový vyrytej, ale tak to bych chtěl asi moc, že jo, je to prostě jako v fousovkách víceméně obyčejný živák, že jo. Ale jako mohlo trošku jaký to, jak se mi to jako líbí, je to v pohodě, myslím, že i to vydavatelství je to stejný, co jim vydalo tu předchozí desku, no tu poslední prostě. Každopádně můžeme se podívat na ten seznam, na ten výběr, což je takový asi, jak bychom dali očekávat, že jo, je tam prostě hlavně z té první a druhé desky. Jsou tady naštěstí taky i vypadá to na 3, jo, asi 3 teda z té nové desky, což je jako dobře, určitě. Já bych tam třeba dal ještě jakoby o jednu víc třeba, jo, to nevadí, ale každopádně jako nejvíc zástup tady je samozřejmě z těch dvou nejoblíbenějších, že jo, a nejúspěšnějších, což je prostě ta 1 a 2. Protože pak tady máme to do Thread, což vůbec nevím, z jaký vlastně je, ani z jaké to je vlastně desky. In Darknet Room, to taky nevím vlastně. Jo, protože oni vlastně mají pak ještě vlastně jakoby 5 desek, by se dalo říct, si myslím. Teda počkej, 3, 5 máš snad dohromady, že jo. No jak to je, tam jsou pak ještě ty 2 EPčka 2013-14, no a to je no. Takže takhle jste mohli vidět, jak je to jako, jak to vypadá vevnitř a jaké tam jsou skladby. A musím teda říct, že to stálo nějakých, myslím, že 400 něco, což není zase tak hrozný, je to, že tam je i to DVDčko. No a teď bych teda mohl něco říct jako k tomu živáku samotnému, no. No, takže k tomu živáku můžu teda říci, že jako určitě jsem víceméně spokojený se zvukem, že mi fakt víceméně líbí, že to mi krásně, že basa, která by na můj vkus má být trošku jinak jako naladěná, dalo by se říct, no prostě ozvučená, jo, je taková, nevím, prostě třeba, když by to srovnal třeba, jak zněla na první desce, jo, tak mi tam přišla prostě lepší, ale tak to je jenom o vkusu, jo. Určitě ty bicí se mi líbí, vlastně kytary jsou taky jako krásně slyšet, možná bych trošku jako Erikův hlas trošku jako vyvýšil, jo, že mi občas tam trošku přijde, že byl trošku jako utopený, jako zapadlej, jo, že jako ty kytary a takhle ho a bicí ho prostě přeřvali, ale jinak je to v pořádku. Jako myslím si, že ten živák asi nejvíce asi dalo by se říci, že nejvíce trpí asi na sborovkách. Že ty zborovky nemají takovou sílu, vlastně to možná trošku i kazí ten dojem, jo, když, já nevím, třeba ta Big Guns, třeba ta písnička výborná věc, jo, z první desky, fakt jako dobrá věc, mám ji strašně rád, ale prostě když tam oni zpívají vlastně, teď nevím, jestli to zpívají všichni kytaristi, nebo jenom někdo, ale prostě zpívají tam to Big Guns. Tak to zní prostě tak jako úplně, jako, asi jako bez šťávy, jo, nebo něco takového, jako jasně, hele, jo, oproti Erikovi to jsou už prostě dědové, jo, když se to vezmeme, tam na tomhle tam jsou už skoro k 60, že jo, nechci jim teďka jako úplně přidávat, ale jo, už taky žádný mladáci nejsou, tak jako chápu, že ty taky mají prostě jiný hlas, že jo, ale je to takový, myslím si, že to jako tam hodně kulhá a to samý prostě v jiných písničkách, kde jako třeba zpívají skoro všichni, jo. Tak je to takový, myslím si, že to jako nejvíc tím trpí. Nicméně jako ty písničky Kostima se prostě popralo velice dobře. Vlastně kolikrát už si tak jako říkám, ty vole, jako si fakt neposlouchám jako Sebastiana, jo, protože ono to je, ty hlasy mají jako hodně podobný, on prostě to jako hodně přiznal, že na té hudbě vyrůstal, taky vlastně byl, no prostě byl něco jako v Superstar, teď nevím, tyhle ve Švédsku, mají prostě něco asi jako, jak máme my třeba Československo má talent, nebo hledá talent, nebo jak se to jmenuje, tak prostě něco podobného tam taky mají. A on tam právě vystupoval, je to myslím 2009-2008, nevím, nějak tak. A právě tam měl písničku právě to 18 and Life, jo, což je ta 4, že tam prostě přespíval
Jo, tam jako bylo vidět, že jako k tomu už i v těch jeho letech jako nakopával tyho Sebastianovi jako hodně prdel. A když už bych to jako říkal až moc přehnaně, tak jako nejméně se mu jako určitě hodně dokáže vyrovnat, jo. Já fakt jak si myslím, jako, že teď to celkem i důkaz, prostě ten živák, nebo samozřejmě kdo ho znáte, jako už jste to slyšel naživo, tak prostě víte, že jako leda z čeho ho dokázal jako hodně, jak to říct, jako prostě přeprat, jo, v tom hlasu, že jako oba dva mají hodně výborný hlas, ale on ale jako dokáže to dát ještě jako ty větší koule a myslím si, že v mnoha ohledech je fakt lepší, no. Když tomu žáku jako nebo ty rozebírat ty skladby, jak tady jsou, jo, jak říkám, prostě tady hlavně z těch prvních 2 desek, teď jsou v podstatě jako většina. Pak tady byla ta jedna snad, která nevím ani z jaké desky, je to Psychotherapy, to vůbec nevím z čeho je tady vlastně všechno v podstatě z těch 2 desek a pak samozřejmě stejnovej, no. Což je možná trošku škoda, že jsem nedali třeba i něco z těch předchozích epíček, ale každopádně jako spokojenost. Já jsem se na to hodně těšil hnedka, jak když už to bylo jakoby se blížilo, že jo, toho 20. kdy to mělo vyjít. Tak jsem si to teda předobjednal, protože jsem to fakt chtěl mít co nejdřív doma a jako určitě zklaman nejsem, je to dobrý. Hlavně fakt jako Erik Grönvall je prostě výborný zpěvák a tu ty Skid Row sedl prostě strašně dobře. Takže asi jdeme se podívat teda na to moje zhodnocení těch desek. No, takže začneme teda první deskou samozřejmě z 89. Ještě tady můžu jenom říci, že než se utvořila tady ta sestava, jo, tak to jako celkem trvalo. Původně skupina vznikla už v 86. a vlastně tady z té sestavy, co je na té desce, tak tam byl vlastně jenom kytarista Dave Sabo, jinak vlastně nikdo jiný. Byl tam tehdy ještě třeba zpěvák Matt Fallon, který se dřív myhnul v Anthrax. Jen tak jako jaká zajímavost. No a asi teď nebudu vyjmenovat, jako ono se to celkem střídalo, jo, ale jakože celkem pak jako, netrvalo to ani tak dlouho, aby tam pak přišel vlastně baskytarista Rachel Bolan. No a pak nakonec, jakoby už v tom 87. na začátku nějako právě tam přišel na kytaru Scotty Hill a bubeník Rob Afuso, Afuso myslím, no. No a pak vlastně nějako prostě asi ke konci toho roku, jako 87. právě byl nahrazen ten Matt za právě Sebastiana Bacha. No a tak se vlastně utvořila ta nejznámější sestava a vlastně i nejslavnější. Jo, je to tak jako hodně zrychleně jako řečeno, jo, ale jen jsem to chtěl jakoby říct, tady ta sestava, kdy jakoby tam nějak jako ty členové přicházeli, protože tam jako bylo dost. Jo, začátku byli prostě 2 zpěváci, teda vlastně jenom jeden ten Matt a pak hnedka přišel právě Sebastian. Jo, a ty kytaristy se tam trošku měnili, že jo, i ty bubeníci. No a nicméně tak se to takhle ustálilo a právě vznikla tady ta pecka, která nemá žádný název, prostě se jmenuje jenom Skid Row, jo, prostě stejnojmenná deska, na které, jak můžeme tady vidět, tady důležité jméno, jo, Michael Wagner, to je prostě v žánru jako heavy a glamu, to je jako fakt velká osobnost, jo, ta stála třeba u zrodu Dokken, nebo ne úplně u zrodu, ale jakoby u těch prvních desek, jo, a myslím, že jsem měl i Motley Crue a no to je jedno, nebudu tady úplně vyjmenovat, ale prostě jako fakt hodně důležitý týpek, co se týče právě tadyhle glamu a toho heavy metalu, ale spíš hlavně glamu, že jo. No to je jedno, každopádně deska a ona svým způsobem, kdyby tam nebyl jakoby Sebastian Bach, tak je to taková v úvozovkách jakoby průměrnější věc, jo. Co si budeme, je to takový prostě, není to ani zase tak nějak rozdílný, jako než třeba hráli jinačí, jo. Je to spíš jako víc než ten heváč, kdyby tam byl slyšet, jo, třeba jako v Dokken, nebo nevím, třeba v Kiel, tak tady je to spíš takovej v úvozovkách něco jako LA Guns, Rock's Gang a takhle, takový ten hardrockovo, rock'n'rollově trošku s tou jako pachutí toho, jakoby, jak to říct, jako street rocku a trošku možná i toho heváče, je ale fakt jenom malinko. No a i přes tohle všechno jsem teďka řekl, tak si myslím, že dost ta deska jako dokázala ovlivnit hodně budoucích skupin, co se třeba snažil ten glam, protože si myslím hlavně třeba v těch švédských právě skupinách, v těch třeba, že začínali jakoby třeba po roku 2000, kdy jakoby hodně začínala ta vlna jakoby znovu toho glamu, hlavně v tom Švédsku právě, kde vznikaly skupiny jako Crazy Legs nebo třeba Crash Diet a takhle. Já si myslím, že tam jako hodně z toho je cítit právě taky trošku i vliv právě tady z té desky Skid Row.
A možná bych řekl, že i jako celkově i ty skupiny třeba švédsky, co hráli předtím už, jo, třeba což byly Nasty Idols, taky to byly vlastně trošku, vlastně i Shotgun Messiah, až bych taky trošku aj řekl, že možná mohli trošičku si z té desky brát jako takový jako vzor, jo, tu desku. Ale že tak, takže jako i když říkám, že je taková fouzovka průměrnější, tak ale určitě si myslím, že jako hodně měla fakt jako dopad na budoucí skupiny, potažmo skupiny v té době, no, protože fakt se staly jako strašně rychle jako hitem, že jo, a bylo to, no. No a jakoby vlastně svým způsobem tady fakt jakoby největší tahoun je ten Sebastian, no. Jako určitě nechci říkat, že ty písničky jsou jakoby bez Sebastiana by byly na hovno, jo, to ne, ty písničky jsou v pohodě, ale jakože jsou takový ty v fouzovkách průměrnější, jo, že to už to není až taková prostě věc, jako když vydávali první desky Rád, že Dokken nebo třeba i Motley Crue, jo. Ale každopádně takhle. Deska má prostě jako v pohodě zvuk, myslím si, že na tu dobu jako takovej vlastně, dalo by se říct si v úzovkách běžný, jako v pohodě, všechno srozumitelný, krásný, občas trošku i špinavý, což tomuhle jako žánru úplně náramně sedí. A mají tady prostě strašně dobrý věci, jo, hnedka úvodní, prostě Big Guns. A celkově ta písnička je jako hodně dobrá, má i pěkný solíčko. No, pak tady samozřejmě jako ploužák, jejich vlastně první, to 18 and Live, což je jako celkem zajímavá věc, kde jako právě tam se taky hodně ukazuje síla právě Sebastianova hlasu. Hodně pěkná písnička, fakt jako se silným refrénem a teď nemyslím jako, že by byl jako líbivější, ale jako fakt takový jako úderný celkem, kde právě hodně fungují právě ty sbory, kde jsem právě říkal tady na tom živáku, že úplně tady moc nefungovaly, tak tady teda fungují fakt jako hodně dobře, což jako jasný, prostě studiová nahrávka, že jo, a živá je trošku jako rozdílek, že jo. No, nebudu úplně asi hodnotit jako každou písničku, spíš vypíchnu takový ty moje nejoblíbenější, což je jednoznačně 4, Piece of Me, kde to začíná strašně dobrým basovým riffem. Hodně teď třeba dobrá je ta poslední Midnight Tornado, to je taky hodně dobrá, mně se mi líbí fakt ten riff, dobrý glam metalový riff. A jako celkově samozřejmě ta písnička jako je výborná. Mekinomes není vůbec špatný, no Hirajem taky konec konců ne. Youth Gone Wild, to je samozřejmě taky hodně dobrá věc, kterou hrajou hodně často, že jo, a hodně rádi a je vlastně i oblíbená. A vlastně další ploužák, no, I Remember You, no, kde taky to jako funguje dost dobře. Jako myslím si, že asi o něco víc boduje tady ten, jo, a 5, ale vůbec to není špatný, no. Takže jako nebudu o tom nějak moc jako mluvit, nebo to nějak zdržovat. Myslím si, že teď to bych mohl dát s klidným svědomím 10. Prostě jako v pohodě, deska, mám ji jako hodně rád. Jak říkám, jak jsem zmínil trošku na začátku, tak trošičku vlastně dokázala ještě oddálit ten útlum toho glamu, jo, že prostě teď s tou deskou fakt zažívali jako velký úspěch. Jak říkám, jako nepochybně to je taky jako nejvíce daný tím Sebastianovým hlasem, že jo, ale i tak jako fungovalo to dobře, prostě mě to jako našláplí, jo, takže tak. Pak se přeneseme teda do 21., kdy vyšla teď ta deska, druhá deska vlastně, no, Slave to the Grind, kde teda se udály už celkem změny, jednak třeba v projevu právě Sebastiana, který už měl takovej jakoby spíš víc jakoby vyřvanější hlas, takový trošku i tvrdší, jo, jakoby jinak takový jako trošku možná by se ho říct jako frackovitý, jo, způsob toho zpívání a jakoby i zároveň to vyznění a taky se to i měnilo jakoby tím zvukem. Samozřejmě furt je to víceméně se jakoby jedná furt takový ten glam, jakoby, ale už to dostal takový jakoby soudobější obal. Už tam jsou i takový jako písničky, třeba jako byl ten Mudkicker, který je takovej hodně už 90, jako hodně fakt to je cítit z těch kytar, jak jsou naladěný.
Vlastně to i přitvrdilo svým způsobem, jo, a vlastně to dokázali to dobře uchopit, si myslím, že právě spousta lidí právě už v těch desítkách jako hodně třeba vybočilo z toho jejich zaběhnutého žánru, a teď si myslím, že to udělali krásně, to dokázali jakoby, že prostě ta podstata jakoby toho glamu, řekněme, tam furt jakoby je, ale zároveň to právě obalili tím zvukem, i ty bicí jsou tam takový jakoby jinačí. Možná bych to lehce mohl přirovnat jako trošku tím zvukem jako k Panteře, jo, ale jenom fakt jako lehce. Jo, samozřejmě, jako ty riffy na Panteru ani náhodou nejsou, jo, ale už to má takový ten ostřejší prostě zvuk a i ten přístup celkově. A jako je tady samozřejmě jaký dost dobrých věcí, jo, třeba hnedka ta úvodní Monkey Business není vůbec špatná, ale ten začátek takovej jako s tou uvolněnou kytarou, jak já říkám, jo. Nebo samozřejmě Slave to the Grind, taková celkem rychlá věc, no. Pak tady máme samozřejmě Quicksand Jesus, což je vlastně první ploužáček na té desce, a který jako zase se tam ukazuje prostě síla Sebastiana hlasu, hlavně ke konci, kde samozřejmě to propojení těch melodických kytar, solíček právě s tím hlasem, tak to má strašně jako neskuteční koule. Cyclove, taky hodně dobrá věc. Get the Fuck Out, no, taková pro mě slabší. Living of Chang'e, ale teďka upřímně ani nevím přesně, jaká je. No, nebudu to, jak říkám, moc zase tak rozebírat, no, určitě Riot Act je taková dobrá, trošku mi připomíná Motley Crue, to Kickstart My Heart, takovým tím riffem, jo, takovým tím, ani nevím, jak to jako nazvat, no. A Wasted Time, taky jako celkem v pohodě písnička. Jako za mě tady ta deska je o trošičku slabší než ta původní, jo, mě prostě ten zvuk se mi strašně líbí, no, na tom, jakož prostě já jsem ujetý na glam, tak samozřejmě mi je blížší ta první deska, ale tady ta je jako taky hodně dobrá a na to, co přišlo potom, tak je vlastně ještě úplně výborná, jo. 9 z 10, jako, a to je vlastně více jenom kvůli tomu, že prostě mám radši ten zvuk z té první desky, no, jinak vlastně tady ta deska by taky byla asi skoro podstatě na 10, to je jako taky není více něco vytknout, no, jako jak říkám, to Get the Fuck Out mě jako to tak moc nebaví. Určitě se najdou ještě další věci, co jsou trošku slabší, ale jako deska je to furt výborná a prostě takhle, no, a jak říkám, jak jsem řekl, no, tak jako co přijde dál, tak jako to prostě úplně naprosto výborná ještě věc. Takže každopádně, co přišlo potom, je teda třetí deska a vlastně poslední ze Sebastianem Bachem, kterou tady hnedka vám ukážu, což je teď ta. Takhle vyšla v 95. A jak jsem říkal, že na té druhé desce jako by začaly znít jako tak jako víc 90-kovici, že trošku měli ten zvuk, tak tady na té desce ho změnili fakt jako hodně. Jo, a jak jsem třeba říkal o tu písničku, to jak to bylo, jo, Mother Kicker, tak vlastně podobně znějící vlastně i ta deska, jo, to takový fakt jako hodně 90-ková záležitost s tím zvukem a to teda šlo jako hodně mimo mě. Jo, vlastně k tomu ani nemám co moc říct, protože prostě se mi to moc nelíbilo. I ten Sebastianův projev byl takový ještě víc jako tvrdší a nevím, to by prostě k tomu nesedne, no. A co tak vím, tak jako to nezískávalo vůbec jako nějaký jako kladný hodnocení, no, že jako i když tam byl prostě Bach, tak bohužel už to s ním nebylo ani tak zdaleka dobré. Taky to o tom vypovídá, že vlastně nic z těch, myslím, že písničky, no z těch desky vlastně v podstatě nic nehrajou, myslím, naživo, nebo aspoň teďka v posledních dobách, jo, takže to asi jako vypovídá za vše. No, můžeme pak teda říct jenom, že teda asi nějak v 90. myslím, že snad 7. právě už odešel teda Bach, s ním myslím, že odešel právě i bubeník, ten Rob Afuso, jo, jak to máme, no, že Bach odešel a nahradil z někdo jiný. No a až v 2003 jsme se dočkali vlastně další desky, což je tady teď ten Thick Skin, kde právě přišel tadyhle zpívat Johnny Solinger, který si nám vydržel, myslím, že nějak do roku 2015 nebo tak něco, což je jako kurně velká doba. A teď se tak jako by nic nemám co říct, jo, protože prostě i když jsem se jako snažil samozřejmě pokoušel jako by jí poslechnout, dostat se jí jako pod kůži, tak prostě mě to nějak jako by nebavilo, jo, stejně prostě jako těch Judasů, těch Great White, takhle prostě, jo. To prostě nějak mi to nesedlo
Ale jako myslím, že tady ta deska už se jako celkem zase přiblížila k tomu takovému, řekněme, jako běžnějšímu jejich vyznění, jo, že už to byl zase ten, jako ten glam, řekněme, že jakoby nešli tou cestou, co nasadili s tím Subhumal Race, jo, a takže tak. Pak následoval teda další, no až 2006, Revolution per Minute, jo, zase myslím, že jsem stejná cesta, možná ten bubeník se změnil, nevím, ale každopádně jo, jako drželo se to prostě tady, jak máte jako napsaný sice hard rock punk, jo, to nevím, tady si přesně, ale jako drželi se prostě furt to nějak toho glamu svým způsobem, ale jak říkám, mě to vůbec nenadchlo. Tady pak vyšlo EPčko, teda zase furt se stejným zpěvákem ještě, s tím Johnny Solingerem a s novým bubeníkem, který tam je vlastně do dneška. Vyšlo vlastně takový EPčko, který vyšlo 2013 a pak 2014 a tady už jako já mám k tomu kladnější vztah, byť teda ještě jsem si furt tu cestu k tomu úplně nenašel, jo, co si budeme. United World Rebellion Chapter 1 mě ještě furt jako nenadchlo, ale jako když jsem si to poslouchal, tak jako už se mi to fakt jako líbilo hodně, jo, nebudu nic říkat, takže jako kdybych třeba ještě s tím ohodnocením počkal třeba, nevím, ještě třeba rok, tak bych třeba mluvil už jinak a už bych to tady i zhodnotil, jo. Ale jako už to znělo fakt dobře, no vlastně i ten zpěvák, on jako není špatný, jo, ten Johnny prostě špatný není, ale prostě nemělo to takový asi koule, nebo nevím přesně. Jo, jako o dost více mi jako líbila ta dvojka, to jsem poslouchal vlastně jako celkem nedávno. Jo, tady to Rise of the Dimension Army, jo, prostě pokračování toho, no. Tak to už se mi líbilo hodně, taky dokonce i ten zvuk se mi strašně jakoby jednak líbil a druhá vlastně to znělo hodně podobně jako ta nová deska právě, což jsem pak jako celkem dost překvapený a říkám si tyjo vlastně, že jakoby jo, ta nová deska vlastně si tak trošku půjčuje tady stej třeba, tady z toho EPčka, jo, což jaký trošku, to jakoby úplně jsem nebyl, řekněme, rád, jo. Nicméně, tady to už jako jak říkám, jo, myslím, že ty první 3 věci se mi hodně líbily. Jako fakt to je slušný, takže jako určitě jako, že bych se teď k tomu jakoby, jak to říct, jako naplno věnoval si myslím, že není tak daleko, jo, ale bohužel to teda není v mém rozhodnocení, no, protože úplně ještě furt nevím, co bych vám k tomu přesně řekl. Nicméně, no, pak se to teda začalo měnit, vlastně myslím, že hnedka v tom roce snad už odešel právě Johnny, byl tam nahrazený jedním zpěvákem, tady nevím, jak se jmenoval, pak byl nahrazený, myslím, že se jmenoval Zip Threat, nevím, nějak prostě tak, nevím přesně. No a to vydrželo do toho právě jako 2022, jak už jsem zmiňoval, kdy právě přišel ten Eric Gronwall a právě vyšla s ním tady ta výborná, skvělá deska The Gangs Are Here. Jo, prostě tady sice jako je škoda, že vlastně Erik se tady nemohl ukázat sobě jako skladatel, protože vlastně tady všechno jsou to většinou už jako staré věci, které právě byly napsané už s tím, jak jsem říkal, s tím ZP Triatem, jo, nebo jak se jmenoval nějak tak. Takže tady se bohužel nedokázal prosadit i jako skladatel, ale určitě jako zpěvák jednoznačně. Jo, jak teďka se jako zmiňoval zpětným pohledem, tak vlastně to předchozí EPčko, tak vlastně zvukově je to hodně podobný, vlastně jako samozřejmě i hráčský, jo, protože prostě se furt jedná o ten takový ten glam. V podstatě by se dalo říct si ten, co si oni nastolili ty první desce svým způsobem, tak vlastně to tady je úplně stejný svým způsobem taky, jakože nejsou to jako vyloženě jako jedna, jako druhá prostě písnička stejná, ale jako hodně to znatelný, že jde ono. Fakt jak říkáme tím zvukem, jo, který jako mně se líbí, já proti tomu vůbec nic nemám, fakt se mi líbí. Ale prostě ten projev oproti tomu Johnnymu, jo, ten prostě má Erik jako daleko jako lepší, jo. Jak říkám, Johnny prostě všechna čest, je to jako dobrý zpěvák, jo, ale prostě tady na Erika jako si myslím, že nemá. Jak říkám, já prostě ještě jsem moc ty desky, jo, s ním nějak moc neposlouchal s tím Johnnym, takže prostě nedokážu úplně jakoby říct s jistotou, že jako je lepší, ale zkrátka tohle mě zaujalo jako na první dobrou, jo, což prostě o tam těch se říct nedá. Je to taky asi daný tím, že já jsem se vlastně ke Skid Row dostal jakoby díl, až někdy třeba 2000, nevím, třeba 17, 16, jo, takže prostě, když bych tenkrát vlastně byl u vydání třeba toho druhého EPčka, tak by se mi to třeba líbilo taky, že jo, jako tady to, ale každopádně tohle mě zaujalo prostě nahned. A právě ta síla toho jeho hlasu, toho Erika, jo, která prostě jako, ať chtě nebo nechtě, připomíná strašně toho Sebastiana a jak už jsem právě zmiňoval na tom živáku, tak jako v hodně částech ho dokáže jako hodně i přečít, jakože prostě kurva, jsem to řekl asi špatně toto slovo, ale zkrátka dokáže ho ještě jako víc, víte jak, jako prostě dokáže být ještě lepší, účinnější, údernější, vyřvanější, řekněme.
jo, než právě Sebastian, což jako jednoznačně dobře a jako myslím si, že tady na to mě jako hodně našlápnutý, no, dokonce jako i jako hodně lidí si to chválilo a myslím si, že jako tohle byl to spružení, na co jako tolik let čekali a myslím si, že kdyby vyšla další deska a fungoval s nima dál Erik, což bohužel, jak jsem říkal, už nemůže z zdravotních důvodů, tak jako mohli být zase zpět a mohli být jako na tom celkem hodně dobře, protože myslím si, že i lidi ho vzali že toho vzali celkem jako slušně, že vlastně jak měl ten podobný hlas a prostě hlavně tu energii v sobě, takže jako ho vzali prostě jakože v uvozovkách zpěvák od jak živa tam prostě a fungovalo to, no. Což prostě jako bylo ukázané i na tom živáku, no, protože tam prostě taky jako s těma lidma už pracoval, už hned vlastně, když to je živák, teda 2022 jsme zjistili, že jo, tak jako očividně i jeho tam prostě ty jako lidi fakt brali. A já se nedivím, prostě fakt to bylo zase našláplý, dostali fakt jako větší sílu. Byť jak říkám, jako prostě to předchozí epíčko po zvukové stránce i po té hudební vlastně jakoby není zase tak rozdílný. Jo a tadyhle fakt šlo mělo to Erika, no prostě. Nicméně desku jako fakt se z ní byl jako milé překvapený. V podstatě jako všechno se mi tady jako víceméně líbí. Jo, tady je prostě taková první písnička Hell or Hide Water, tak to je prostě jako celkem údernější glamovka, jako výborná věc. Gangs All Here taková trošku asi jako zpěvnější, ale v únosné míře, úplně v pohodě. Think Yet, no, to je zase taková, no jak to říct, prostě je to dobrý, je to prostě dobrý. Jo, to Time Bomb je taková trošku jakoby slabší věc, byť jako nepřeskakují, když na té desce slyším, jo, prostě v pohodě. Resurrected, výborná věc, která mi trošičku připomíná právě to Gone Wild z první desky. A je pak jakoby ke konci, a hlavně tady taky, no ne v konci, a v tom refrénu jsem chtěl říct, myslím, ale hlavně ke konci tady má jakoby hodně dobrý ten zpěv, jo, tam fakt jako takovej úplně sílo v něm je. In resurrected, jo, prostě dobrý zpěvák. Jo, Overfest, teď ani přesně nevím, co to přesně je, abych se přiznal. Nicméně ta následující, to zase mi hodně připomíná právě to Piece of Me, právě i tím trošku tou basou, trošku i těma kytarama. Já si myslím, že jako kdo zná to Piece of Me, tak to tam uslyší prostě nahned, jo, že tam je jako hodně přiblížený právě té písničce. Tear It Down, to je taky jako celkem v pohodě písnička, no, October Song, to vlastně tady jediný v podstatě ploužák, co tady je. Jako zbytečně na můj kus zbytečně dlouhý, ale myslím si, že dobrý. Jo, jako určitě s klidným svědomím můžu říct, že prostě není tak silný, jako prostě na té první desce, to I Remember, nebo třeba těch 18 and Life, nebo jak to je, že jo, tak myslím si, že to tak jako zdaleka není tak silný. Jo, 18 and Life je vlastně, no, anebo ten Quick Start Jesus, nebo jak se to jmenuje. Jo, takže to určitě není tak silný, ale je to prostě dobrý. No a World on Fire taky není vůbec špatný. Takže zkrátka prostě, já bych tu desku, kdyby prostě vyšla hnedka po tady jo, Slave to the Grind, tak bych jako vůbec, jak to říct, byl bych prostě úplně spokojený, než kdyby vyšla, nebo než právě vyšla ten Subhumal Race, jo, to je prostě, byl úplně vystřel do mimo, ale jako chápu to, protože prostě ta doba si to žádala, že jo, tady to prostě museli trošku jít jinam tím zvukem, protože asi kdyby nahráli další Slave to the Grind, tak by to asi nevyšlo. No ale každopádně ta deska jako prostě, kdyby to byla takhle, jo, po boku prostě tady z těch dvou, jo, jako trojka, tak si myslím, že úplně by to krásně zapadlo a fungovalo by to daleko dobře. Jak říkám, jako v té době, kdyby tady ta deska vyšla, tak by to bylo možná jako průser, protože prostě se to měnilo a ten glam už by byl takový, jakoby, jo, jak se říká za ten tém, prostě už by to asi nefungovalo tak dobře, ale tady ta deska, jako tady z tohohle, jak to říct, prostě teďka v těch nových dobách prostě zní zase jako dobře, svěže a hlavně si mi na tom strašně líbí, že to prostě není jako spousta skupin, které se vrátili nebo fungovaly třeba, jo, těch glamových, kteří prostě nahráli ty desky nový,
který jsou úplně tak nechutně podbízivý a tak, což tady prostě naštěstí není. To, když tam jsou jako líbivější věci, tak jako v únosné míře a to prostě ty desce strašně cením, jo. A jak říkám, prostě ten Erik to jako strašně nakopnul. Já bych ty desce dal úplně jako skvělým prostě 9 z 10, protože je to prostě výborná věc. Takový trošku návrat zase vlastně k tomu i Sebastianovi, ať už prostě těma písničkama, tím zvukem, tak samozřejmě, jak už jsem zmínil už několikrát, prostě i tím Erikem, takže takový jako návrat a myslím si, že jako fakt hodně podařený. Jako prostě určitě doporučuji těm, co třeba z nějakého důvodu zlámali hůl právě nad už Skid Row, ať to bylo od schodu, jako díky odchodu právě Sebastiana, nebo pak třeba už i se Sebastianem, co dělali, pak třeba i jo, ty desky s Johnnym už prostě moc nebavili, ano, prostě už celkově jako ztratili nějak zájem, tak si myslím, že tu hůl i ten zájem by zase jako mohli hůl opravit, jo, ta deska by mohla jako celkem opravit a zájem by zase mohlo zrůst, protože si myslím fakt, že ta deska je jako hodně podařená, jako když už na ty předchozí a já jako nechci říkat, že jsou špatný, jo, já jsem se prostě k ním jenom nějak kloudně ještě nedostal, byť jak říkám, ty 2 epíčka mě celkem už jako dost zaujaly, takže asi se pak dopracuju k těm dalším jako věcem, ale jo, tady ta deska si myslím, že prostě musí zaujmout každýho posluchače, kterýho bavili prostě první 2 desky. Jako myslím si, že to je úplně prostě jasně daný. Jasně může někoho jakoby štvát, že se třeba Erik jakoby až moc snaží být jako prostě Sebastianem Bachem, ale zase na druhou stranu jako vrácení Bacha do hry jako Skid Row asi jako nehrozí, jo. Takže je to taková jako zase pěkná jakoby náhrada, že, která se němu dost dokáže přiblížit, byť Sebastian je prostě Sebastian, jo, jako dokáže to asi možná i víc procítit, jo, když to řeknu takhle, za to třeba jako Erik si myslím, že jako to až tak nedokáže úplně dobře procítit, že to není až takový ty koule, ale on prostě dokáže dobře zpívat, dobře jakoby do toho jakoby řvát, ječet, jo, že jako dokáže teď do toho taky dát tu svou jakoby sílu, ale zároveň to podle mě nedokáže až tak dobře procítit, no. Což právě jsem si jakoby nedávno dělal takový rozbor, jsem si zkoušel právě pouštět právě nějaký Sebastianu a takhle. A jako je to tam celkem znatelný, no, že jako prostě ten Sebastian to dokázal víc procítit. Jo, z toho hlasu to prostě bylo cítit, od Erika je to prostě v uvozovkách jen dobře zaspívaný, ale je fakt jen v uvozovkách, jo, to vůbec nechci nějak to. Takže takhle určitě doporučuji, jako fakt podařená věc a jsem zvědavý, s čím přijdou dál, no, jako je to teďka takový zajímavý, protože vlastně po Erikovi tam nastoupila zpěvačka, což může trošku teďka tady připomenout tu novou událost kolem Linkin Park, že jo? Jo, ale ta zpěvačka už tam zase není, takže jakoby mě celkem zajímalo, s tam jakoby jako zase najmou, no, nebo jako, no, s kdo se s ním spojí. Kdyby přece jen to Sebastiana, to by jako asi hodně lidí čumělo, no, ale ono to jakoby asi nehrozí úplně, no. Jo, takže takhle, no. A strašně mě mrzí, že prostě bohužel musel tady ten rok dokončit ty poslední vystoupení s nima a jít si zase po svých, no. To je jako strašná škoda, protože jo, myslím si, že tady s nima čekala fakt jako velká budoucnost, jo, že to zase bylo nakopnutý, myslím si, že jako i ta návštěvnost, se to doufám říct, to jako samozřejmě nevím, že jo, ale to doufám si říct, jim ta návštěvnost i jako zvětšila, no, protože ten Erik prostě fakt jako neskutečnou energii do toho dával a jako bylo vidět, že prostě Skid Row má strašně rád, že se to jako užívá a že prostě mu to sedlo hlavně, no, potom Sebastianovi to zpívat. Takže takhle, no, to je tak nějak můj pohled na tady ty 3 desky a ten živák. Jak říkám, prostě tam ty s tím Johnnym, bohužel nějak se k ním jako nemůžu dostat. Jo, když, jak říkám, ty 2 poslední epíčka jako jsou hodně na dobré cestě, no, že bych se mohl oblíbit. Vlastně jsem celkem, i když jsem si předobjednával ten živák, tak jsem vlastně měl chuť se vlastně i tu 2014 koupit. Ale pak jsem to nějak zapomněl, ale jo, je to určitě jsem k tomu jako hodně blízko. Takže určitě mi napište vy názor na Skid Row celkově, na zpěváky, jak se vám to líbilo se Sebastianem, Johnnym, no, tady s Erikem. Jo, a takhle i vaše hodnocení, třeba i živáky si jste slyšeli, podělte se mnou, budu fakt velice rád, tak se tím mějte smět a těším se na vás u dalšího hodnocení, rozbalovačky, nebo u nějakého hudebního tématu, to se ještě uvidí.